Jak chceš. Už jsi dojedl? Děkuji. Jak všímavé. Dala by si z čokoládu? Jo, jasně. Díky. Promiň, málem jsem ti zasedla místo. Opravdu? Ani jsem si nevšiml. Dej si čokoládu. Díky. Jsi až příliš slyšet. Moc mluvím, už si dám pusu na zip. Děkuji. Čokoládu? Ano, prosím. Ahoj, Kim. Jo, já... Víš co, počkej, vezmu si ten hovor do chodby. Čokoládu? Děkuji. Neuhodla bys, koho místo tebe přijali. Opta. Ne, kámo, Penny upravovat nebudeš. Chceš tím říct, že mi jako zakazuješ aplikovat na ní neškodný, vědecky ověřený postup, který nám zlepší život? Ano, přísně zakazuju. Zlý Leonard. Hrdelní chichot? Prostě nebudeš měnit Penny smích. Ne, to by bylo nepřiměřené. Chtěl jsem jí celkově snížit hlasový rejstřík. Promiňte, kluci, ta holka je trhlá. Zopakuj to. Trhlá. Trhlá? Jo, trhlá. Dej si čokoládu. Děkuju. Hrnek mléka a pak jdu do Hajan. Doufám, vážení, že budete-li se v noci oddávat milostným hrádkám, snížíte hlučnost na minimum. Ovšem. Děkuju. Jsou tak výborné. Co? Taky si říkám, že bychom měli jít do Hajan. No, dneska mi přivezli postel. Když mi ji přijdeš smontovat, můžeš zůstat. Dá to dost práce a už je moc pozdě. Ale u mě nebudeme muset být potichu. Jdeme. Zajímavé. Sex zabírá na úpravu chování ještě lépe než čokoláda. Kdo ví, jestli na to už někdo přišel.